Tisková konference před začátkem extraligové sezóny, vy už sice máte za sebou vstup do Ligy mistrů, ale teďka vás čeká ta dlouhodobá část. Tak jak moc jste se na to těšili, jak dlouhá byla celá ta letní příprava, která k tomu vedla? Každý se na to těší. Pro každý mančaft, pro každý trenéry, pro každý hráče ta příprava je dlouhá. Nám se ty přípravní zápasy podařily se zápasy v Lize mistrů, tým ukázal charakter, ukázal bojovnost. Hlavně tady doma se Medlinou, kdy jsme třikrát prohrávali o dva góly a dokázali jsme zvítězit. Ale samozřejmě začíná extraliga a každý se bude chtít vytáhnout, každý bude chtít nastartovat ten svůj mančaft výhrama, aby se trošku uklidnil nahoře. Takže takový cíl teď samozřejmě máme taky. A vy jste tady samozřejmě cestovali, byli jste ve Finsku, v Dánsku, vraceli jste se, tak jaký byl vlastně teďka váš program a jaký bude ten program až do toho zápasu se Spartou? My jsme se vrátili včera, dneska kluci mají volno, samozřejmě ve čtvrtek už začínáme, kdy jsme s tím trošku počítali, že začneme spíš v pátek, na začátku bylo takhle rozlosovaný, potom se to změnilo na ten čtvrtek, takže samozřejmě den dobrý, ale a je to prostě takový, jaký to je a dneska si kluci odpočinou, úterý středa potrénujeme a vypukne to. A Milan Guleš říkal, že co lepšího si přát, než začínat se Spartou první ligové kolo. Tak jak vy se na to těšíte a co čekáte od toho duelu, protože i Sparta se přes léto hodně změnila? No tak samozřejmě, co se týče men, tak asi zřejmě z té extraligy posílili nejvíc. Taky co jiného si přát, než asi zřejmě letos toho nejvíc ambiciozního týmu, který to dává jasně najevo, že chtějí prostě jenom titul. Takže proč nezačít s nima? Myslím si, že to bude kvalitní zápas a já věřím tomu, že pokud ten zápas odmakáme a uděláme to, co máme, tak můžeme s nima odehrát velmi slušný výsledek. Díky moc a budeme držet palce. Děkuju vám.